O labuti. V jedné zemi panoval král, který měl velmi sličného a dobrého syna, jejž nade všecko miloval. Tím více ale nenáviděla ho královna, jeho macecha. Ona neměla sice žádných vlastních dětí, pro které by mu snad přednost záviděla, ona jej toliko proto nenáviděla, že sama panovat chtěla, v čemž jí on jedinou byl překážkou. Poněvadž otec pro velikou lásku svou v brzkém čase vládu mu odevzdat chtěl. K tomu však nechtěla ona dokonce přivolit. Věděla ti dobře, že by jí ani lest, ani jakákoliv chytrost, v kteréž to u krále velmi zběhlá byla, nic nepomohla. Hledala tedy pomoci v jiném prostředku, který byl mnohem hroznější. Její černé srdce bylo ale všeho schopno. Několik mil od hlavního města bydlela v lese stará čarodějnice, která daleko široko pro své čáry a tajné umění rozhlášena byla. K ní se královna uchýlila. Přestrojena šla do lesa, v kterém stará bydlela. Když přišla až na vykázané místo, spatřila jeskyni, u jejíhož vchodu dva draci hlídali. Ti, jak královnu spatřili, hned ze tlam a z očí oheně na ní sršeli. Ona se toho ale nelekla a silným hlasem na starou do jeskyně volala. Ta za malou chvíli vyšla a za ní dvě kočky, dvě sovy a jiní podivní netvoři. Co žádáš, královno? Ptala se jí čarodějnice. Královna, divíc se, že ji žena poznala, řekla k ní. Velmi mnoho. Slyšela jsem o tobě i o tvém umění a proto bych ráda o pomoc tě prosila ve věci, na které mi mnoho záleží a za kterou bych tě královsky odměnila. Jestli to, co žádáš, stojí v mé moci, chci ti být po vůli, odpověděla stará. Slíbené odměny nemohou se ani dočkat. Poznala jsem, pravila královna, že máš nejtajnějších věcí známost. A proto skoro zbytečně bylo by povídat tobě, že mám syna neobyčejné krásy, kterého nenávidím a jehož bych se ráda zprostila, protože mi cestu k trůnu zamezuje. Jestli tobě možno proměnit jej v jakékoliv zvíře a ode dvora vypudit, dám ti, co sama budeš chtít. To tě arci těžká věc, odpověděla po dlouhém rozmýšlení čarodějnice. Ale pokusím se o to. Zítra o polednách přijdu k tvému dvoru. Spokojena slovy těmito odešla královna z lesa. Druhý den v poledne přišla čarodějnice, všem ostatním neviditelná, ke královně, která v komnatě plná netrpělivosti čekala. Čarodějná žena, podpírajíc se o hadovitě točenou hůl, promluvila k ní. Především musím mít od prince několik vlasů. To bude ovšem těžká věc, pravila královna, procházejíc se v myšlenkách po komnatě. Za chvilku ale odešla do zahrady, kde se princ posledního času obyčejně zdržoval a kde náhodou také tenkrát pod stromem libě spal. Jak ho spatřila, byla ráda, že tak brzy a tak lehko k vlasům přijde. I běžela to staré povědět, která bez meškání spícímu princovi ostrými nůžkami opatrně několik vlasů ustřihla. Byl tě ale princ tak krásný, že ho i tomu zatvrzelému srdci čarodějnému líto bylo. Pročež umínila si, že ho nechce na věky zničit, jakž královna byla nařídila. Když opět do zámku přišla, uzavřela se v jednom pokoji a tu čáry své prováděla. Princ spal pokojně. I zdálo se mu, že se k němu blíží škaredá žena, která černou holí se ho dotýkajíc praví. Proměň se v krásnou bílou labuť, s citem však člověčím. Zpěv tvůj, buď tak líbezný, že kdo tebe uslyší, každý si tě zamiluje. Získáš-li si v té podobě srdce nejkrásnější princezny, aby tobě kvůli mocným princem pohrdla a tebe za manžela pojala, budeš vysvobozen. Ta však, jež příčinou je tvého zakletí, v tu chvíli se ve škaredého pavouka promění.
Poděšen tímto ukrutným snem mnul si princ oči, aby ze spaní procitl. Což když se mu podařilo, lekl se náramně, neboť viděl, že je v labuť proměněn a že po jezeru plyne. I počal naříkat zpěvem tak bolestným, že se všichni z celého zámku zběhli a tu labuť poslouchali. Sám král přišel a slyšel s bolným citem zpěv ten labutí. Ubohý neměl ani zdání, že je to jeho vlastní milovaný syn. Zakletý princ loučil se s otčinou a plaval dále. Nevěděl, kam má jít, aniž chtěl v domovu zůstat. Král se zatím scháněl po synovi, avšak nadarmo, nikde ho nenalezl. I byl nářek a pláč po celém království. Umínil sobě tedy král, že se optá staré čarodějnice, zdali by ona věděla, kam jeho syn se poděl. Ta mu pověděla pravdu, ačkoliv neřekla, že ona a královna jsou toho příčinou. I naříkal král a smutek ani odložit nechtěl, dokud by syn vysvobozen nebyl. Ten plaval pořád dále a dále, až přišel z jezera do veliké řeky, kde viděl mnoho přemnoho ptáků, kteří si povídali, kde byli a co viděli. Tu si vzpomněl, že mu baba řekla, najde-li princeznu, která si ho zamiluje a za manžela vezme, že bude vysvobozen. I umínil si hledat panu, která by byla nejkrásnější na celém světě. Přimísil se tedy mezi ptáky a vyptával se jich, zdali by některý z nich o takové princezně věděl. Ale žádný mu zprávu jistou dát nemohl. Věděli sice o krásných princeznách, ale žádná z nich nebyla by mohla nejkrásnější slouti. Plaval tedy dále, až přišel k moři, kde množství vlaštoviček lítalo. I ptal se jedné, zdali by ona o takové paně věděla. Slyšela jsem o jedné paně, zaštěbetala, která je nejkrásnější na celém světě, ale nevím, kde se zdržuje. To já ti povím. A chceš-li, také tě tam dovedu. Zavrkal divoký holub, jenž poslední slova jej zaslechl. Já vím o té krásné princezně. Bývám tam někdy a vždycky z její ruky nejlepší jídla dostávám. Jsi-li spokojen, ukážu ti k ní cestu. Labuť byla radosti plna, že se dověděla o paně, která by ji vysvobodit mohla. Sivý holoubek se do povětří vznesl a s labutí v dáli odletěl. Dlouho letěli, dřív než onu zem, kde ta krásná princezna s otcem přebývala, uhlídali. Jednoho dne z rána ale holoubek radostí křídly zatřepetal, když zámek královský spatřil. Zde je to tedy a tam v té zahradě je rybník, kde se vodní ptactvo zdržuje a na těch krásných stromech zase my si poletujem. Odpoledne přijde princezna a přinese nám v bělonkých rukách hojnost potravy. Spustme se tedy do té zahrady a tam je očekávejme. Jak řekl, tak učinil. Když po hladině křišťálového rybníku královská labuť plavala, počala zpívat. Dcera králova jménem Lída dívala se právě z okna. Co to za libě bolestný hlas? Pravila sama k sobě. Kdo to tak krásně zpívá? Tu přilítl k oknu holoubek a zaklubal zamyšlené paně na rameno. Hleď, hleď, kde pak ty jsi se tu vzal? Chce se ti jíst? I podávala mu jídlo, holub ale poletoval dál a dále a vábil princeznu za sebou po zahradě. Až k rybníku přišla. Ach, to tě překrásná labuť, skřikla a na holoubka zapomenuvši k labuti běžela a sladká zrna ji podávala. Princ úžasl nad krásou té ženy a cítil, jak mu srdce pod sněhobílým peřím bije. Nebylť arci na takovou stravu zvyklý, ale z její ruky byl by všecko vzal. Zpívej, krásná labuti,
Ještě jednou zaspívej, prosila Lída. I nedala se k tomu dlouho pobízet. Přívětivě své krásné oko k ní pozdvihnuvši, počala tak líbezně pěti, že Lídě divně okolo srdce bylo. Nemohla ani uvěřit, že by to hlas ptačí byl. Tu přišel i sám král a též se tomu krásnému zpěvu podivil. Od té chvíle princezna nejraději u rybníka sedala a s labutí se bavila. A ta rozumná, zamilovaná labuť se také nikomu jinému hladit nedala, nežli jí, a také žádnému nezaspívala, nežli jí. A když z vody ven vyšla a princezně k nohám, ba i na klíně ležela, červeným zobákem její bílé ruce a růžová ústa líbajíc, přála si Lída, aby labutí nebyla. Dlouhý čas již trávil princ na krásném ostrově. Tu přišla jednoho dne Lída k němu a počala si tuze naříkat. Spívej, drahá, spívej, bys ten bol ze srdce mého zahnala. Ach, pomysli jen, mám si vzít prince, jehož milovat nemohu. Tu se ulekl princ velice a v tesklivém zpěvu svůj bol pronášel. Nedlouho za Lídou přišel její ženich, krásný to a bohatý princ. Jakmile její zakletála buď spatřila, začala tak divně a zoufale křičet, že ten si uši zacpal a i hned utéci musel. Lída jí však srdečně poděkovala. Večer seděla princezna u okna a rozmýšlela, jak by se nemilého ženicha zprostila, neb druhý den již měla s ním buď to zasnoubena, aneb navždy otcovského domu zbavena býti. Tu ji vytrhl z jejího rozmýšlení sivý holoubek silným do ramena klubnutím. Já ti dám dobrou radu, pravil k ní. Zítra zvol bílou labuť za manžela. Uděláš dobře a vysvobodíš krásného prince. Na to uletěl. Princezna nemohla se ani z podivení vybrati. Tu slyšela zase bolestný zpěv labutí a pocítila v srdci svém, že to nemůže pouhý nerozumný tak býti. Uspokojena lehla na lože. Labuť však plavala a naříkala celou noc, neboť přišla doba, kdy se její vysvobození rozsoudit mělo. Zvolili princezna prince, umínila sobě, že smrtí zahyne, jelikož bez ní a v takové podobě byl jí život hrozný. Jak se rozednívalo, nastal veliký schon a hluk po celém zámku. Hosté přijížděli a všude se přípravy k zasnoubení strojily. Jen princezna na to nemyslela. Když se přiblížila hodina a ona již v bílém šatu drahými kameny a perlami ozdobena a přichystána čekala, přišel otec a ženich. Též v samém zlatě a stříbře ustrojený pro ni, aby do velké síně vedli. Nikoli zde, pravila, když tam přišli. K rybníku pojďte, tam vám rozsudek svůj vyjevím. Šli tedy do zahrady až k rybníku.